Zdravím tady Trot, vítám vás u 11. dílu kampaně za chaos. Za ten týden, co jsme se neviděli, tak se stala spousta věcí. Například oznámili, že Warhammer 2 vyjde 28. září, což není tak daleko. Sice pořád neřekli, co tam bude za čtvrtou rasu, ale všichni tak nějak tuší, že to budou skaveni. Každopádně, my tady pořád válčíme s trpaslíky a teď nám jde tady v uvozovkách pomoct hromada nemrtvých. Oni by si s gustem smlsli i na našich armádách, kdyby se k ním dostali, ale já počítám, že tady s trpaslíky se zaměstnají, vyplení jim pár měst a my se tím pádem můžeme přesunout dále do pustin. Jo, to by mohlo vyjít. Kolek se tady dostal z obklíčení, proplížil se nepřátelskými liniemi. Takže teď jenom ho necháme vyplnit tady tyhle z ty dvě města. S Archaonem oblehneme Ekrund. Jak jsme na tom? No, ta naše armáda je na tom všelijak a trpasličí obrana je pořád stejně tuhá. Tohle to vydrží 10 kol, jo. To mám radost, teda. To mám vážně radost. Jo, ty se sem stejně nedostaneš. Takže pojď jenom kousek. Utáboříme se a dáme si něco postavit? Jo, dáme si něco postavit. Co potřebujeme? Potřebujeme tohle, aby jsme vydělávali prachy. Plus si zlevnili rytíře chaosu, které stejně máme u sebe. Tak fajn, takže ještě chvíli počkám. No. Vždycky hlavní město provincie je hrozný problém. Hele, kam si myslí ti upíři, že jdou? Vyplenili železnou skalu? To je fajn. Mohli byste ještě trošku jako zapracovat tady na barák Davasbagu a ostatních městech. A moc se k nám nepřiblížovat, protože pořád mi nechcete vzít mírovou smlouvu. Hele, a co kdybych vám k tomu dal nějaké prašule, co? Ani za 10 litrů, to na to musíte být finančně hodně dobře. Ha! Je úplně super, jak se to tady... Jak se to tady změnilo. Upíři jsou v obklíčení lidských království. S trpaslíky válčí ještě pohraniční knížata, tak... snad vydrží. A nebudou... Slavný hrdina. Super. Jo, cíle jsou mi jako tak nějak... dračí koruna. A tebe mám zabít, jo? No, ono to jako nebude tak těžké, jak by se mohlo zdát. Potřebujeme si tady zvednout nákazu chaosu, která roste celkem rychle. Fajn, vyplníme tohle. Tím pádem Kolek dostane další level. Nebo minimálně zkušenosti a dostane růst. Což on potřebuje, aby si hordu docela vymakal ještě. A dostal level, super. Jak já jsem chtěl ho teď jet, bleskový úder má, i když ho moc nepoužívám teda. Takže mu jedeme bojové vlastnosti. OK, to by šlo. No, tady pořád obléháme tohle z to město. Kolek může plenit okolní. V tom nevidím problém. Akorát záleží, co ti nemrtví. Hmm.
Vypadá to, že oblehli černý krak. S čímž nemám problém, horší to je tady. Ha! Pohraniční knížata dostávají přes držku. Tak, pojď sem. Můžeme se utábořit a můžeme stavět. Já jsem chtěl i na ty čaroděje, ale to počká. Když postavím tohle, tak nejdražší investici budu mít za sebou v podstatě. Jo, a nám zdrhnul agent. Ne, nezdrhnul, je tady. Provádí nám nějaké sabotáže proti Kolkovi. Protože jsem ho zapomněl dát zavraždit, no to je super úspěch. Neúspěch, no super. To mám radost. Jo, a ty jsi nám snížil brutálně to, co dojdem, koukám. Tak fajn. Tohle to vyplníme, to je v pohodě. Horší je, že ty hlavní města v provinciích, pokud tam budou runové brány, což asi budou všude, budeme muset obléhat, protože to prostě nedobijem. Trpasníci jsou moc dobří na tohle to. Ale koukám, že naše výdaje za armády klesly už pod 2000, což je super. Aspoň vydržíme zas o něco déle. Jo. 14 tahů na zničení barak Davasbagu. To se mi líbí. Fajn, dostali jsme dračí helmu. Zlikvidujeme tohle. Osm tisíc je docela dost, ale já nemůžu ty města pořád jenom plenit, protože takhle by ta válka s trpaslíky byla nekonečná. Mě tak jako napadlo. Povzbudivy? Verbování, kruci, co já s tebou chci? Neměl jsem tady někde... Měl jsem tady někde tebe, proč se neposouváš k severu? Kruci, tak. Jak jsou na tom nemrtví? Hele, upíří hrabata dostali přes držku. Přišli o armády, protože už jsou 11 v síle. Já jsem vám chtěl jenom pomoct, hele, upíří. Jenom pomoct. Fajn. Víme už něco o vysokých uzlech? Ještě o nich nevíme vůbec nic. Tady by někde mohli mít města. A mohli by si to začít zabírat. Tím pádem tebe asi přesuneme sem a budeš tam zvyšovat nákazu. A budeš, hlavně tam zkusíme udělat vzpouru, minimálně tam budeme držet trpasiče armády, aby nešli tady zpátky do vnitrozemí. Jo, tady to vypadá, že by to mohl zvládnout jenom Kolek, tyhle z ty jižní města, takže s Archonem se můžeme vydat tady do kopců. Já už jenom vidím tu posadku, je mi z toho těžko. Navíc Archon se bude muset... Jo. No, škoda, že ty se v nájezdnickém postavení neléčíš. Já ti budu muset vyléčit potom armádu. Jakože pořádně, do plného stavu. Protože jinak se tady nehnem. A čekají nás spousta hnusných ještě měst. V horách navíc. Neúspěch, fajn.
Cholku, ty bys to mohl... Tady máš za... Tady jsi za dva, tady jsi za tři. Tady budeš všude umírat, to je super teda. Tady budeš umírat? Tady nebudeš umírat, fajn, pojď sem. Půjdeš trošku rychlejc. Zrychlený pochod. Hlavně zkusíme najít divoké uzly. A zjistit, jak jsou na tom, kolik mají měst, jak jsou na tom sesilovat a tak dále. Teď jenom doufám, že... Trpaslíci nesejmou zbytek upíru. Hele. Tady jsou chlapci s armádou. Vypadá to, že upíři trošku masakrujou. Plus 10 veřejný pořádek, no. Tady ta spoura nebude moc dobrá, pokud nezvedneme nákazu. Ale koukám, že ty tady umíráš. Ještě trochu. Což je fajn. Potřebovali bychom trpaslíkům zlikvidovat výrobny na ty lepší vojáky. To bude buď Karacký osmý vrchol, anebo Černý krak asi ne, protože tam by měli lepší posádku. Nejhorší je, že počítač nedělá... No to je super. A počítač nedělá vojenské provincie, že jo, že byste mu zlikvidovali jednu a wow, tady jako došlo k nějakému... Aha ne, tohle je jiná armáda. Tak, pojď sem. Pěkně ti tady nasadíme. Máme tady 1, 2, 3 armády. No, ono to trpaslíkům jako všechno vychcípá. Fajn, naše šance už jsou lepší, když máme ty obléhací zbraně, ale za 4 tahy to začne vymírat. Za 4 tahy to začne vymírat, takže... Momentálně bych to nechal být. Moment, když si dám normální pochod, dojdu tady za 2 tahy? Dojdu. Ale já se potřebuji utábořit. Fajn. Protože tohle se to jde vylepšit za 10 000. Wow, ale dá nám to nějaké prachy navíc. Údržba na rytíře se sníží, takže... Aha, dobrá. Změna plánu, tohle s to nezvládnem. S Cholkem. Ani asi, kdybychom se utkali na otevřeném poli, na to, že ještě tady s touhle posadkou. Nejhorší je, že Archaon je tady zaměstnaný obleháním a když to oblehání zruším, tak celá tahle ta práce přijde v ní več, jak se tak říká. Asi budu muset se vykašlat tady na tuhle provincii a poslat agenta k nám tady dolů. Nejhorší je, že mám agenta tady. Když bych ho potřeboval u sebe. To je vždycky fajn. Očarované zbraně, pecka. Tak. Jo, takže můžeš jít dále sem. Jo. Tak. Hlavně se dostane od toho šíleného trpaslíka docela daleko, jo. Ale tohle to můžeme vyplenit. Tady to funguje jak? Tady to plení upíří. Na vzpouru tady není šance, jakože vůbec. To prostě nedáme. Hele, dostal jsem achievement. Tak fajn, pojď s náma. Budeš dělat útoky a tak dál. Teď, náklady na naverbování. Velení pro rytíře. A, moment, tady ještě jedna založka. chceme pekelné kanony, jsou mi k ničemu. Ale dám si tohle, přízeň temných bohů, to budu potřebovat.
Fajn. 160 tah a tak nějak jako přešlapujem na místě. To je vždycky problém. Já jsem to špatně rozehrál, jo, tady tohle to všechno by nemělo správně vůbec existovat. Ale tím, že jsem táhl na sever, tak neexistuje sever, což jako těmhle s těm prevítům jenom pomůže, že jo. Jo, chlápek zdrhnul. Tak. Jasně, tady to potřebujeme ale oblehnout se zbraněma. Byla tady takováhle posádka, nebo to tady teďko postavili do háje? No nic. Pojď pěkně zpátky. 70 nakaza chaosu, super. Tak jo. Škoda, že upíři nebyli úspěšnější. Hele, a my už jsme skoro... Skoro na severu, teď otázka, jestli nasejme nějaký agentky slevu nebo ne. Na to, že tady měla proběhnout invaze chaosu, tak je to tady nějak moc zelené, jo. Tady jsou všichni úplně... spokojení. Severani neexistují, aby je masakrovali. Tak. Jo, ještě nám chybí jeden tah. Tady asi nebudu čekat na obléhání. No, asi ne. Zautočíme a pak se zregenerujem. Tak. Jo, ty si klidně zdrhej kam chceš. První level, ještě takhle zrasovaný, to mě jako vůbec netrápí. Klesá mi nákaza. Asi upíři už jsou taky zlikvidovaní, protože klesá i ta upírská. To je masakr tohle. Jo. To je v pohodě, ztráty jsou zanedbatelné. Dostali jsme nějaké prašule. 12 000. No, my musíme začít pomalu, ale jistě sbírat prachy. Protože... Tak. Jo. Protože... Naše finanční rezervy se značně stenčují. Tak. Cholek má 13. level. Za chvilku dožene Archaona. Pojď se podívat sem. Pořád tady je chlapec. Asi mu začneme trošku zpracovávat armádu. Asi ano. Jo, a tebe jsem samozřejmě zapomněl nasadit, no to mám radost. Jako nechcete toho po mně málo zavraždit Ulgrima. Trollobíce. Jako máme šanci, že jo, 47%, to není málo. Neúspěch, ale já bych mu radši trošku zpracovával jednotky, pokud by to šlo. Tak. Teď to můžeme srovnat se zemí, výborně. Fajn, splnili jsme úkol. A teď máme úkol na drtiče hvězd proti orkům. To určitě uděláme. Ale potřebujeme
Možná ani ne víc jednotek, ale potřebujeme se vylečit. No, super, ještě pár kol a jsou úplně na hraní. Tak jo. Tohle je tež tak zakopané město, ne, naštěstí není super. Kde jsou? Morová voda? Tady vůbec divocí orci nejsou. Žijou ještě vůbec. Jo, žijou někde. Tak, tady máme level. Ještě ti pár věcí chybí. Jo. $40,000, přesně to jsem potřeboval. Nurgleho zápas, teda zápach. Fajn. Ty se teď tady utáboř. Pospojujem ti jednotky a naverbujem ti je znova. Tak, máme tři, tebe propustím, je to sice škoda, no ale co se dá dělat? A verbujeme nové jednotky, takže tři tyhle. Ne, vyvolené, ne, moment. Jo, vyvolené, aha. Já jsem si říkal. A potom tři tyhle. Super. Příští kolo to vypleníme. Asi se vykašlem na úkladné vraždy. Jo. Tak, pojď sem. Musíš trošku tábořit. Mně se je nechce spojovat, protože to jsou borci se zlatýma frčkama, jako to jen tak neseženem. Zas tolik nespěcháme, takže... Kdo má náš čaroděj na severu? Jo. Vidíš, já tebe musím poslat zpátky, protože tady seš mi platný jak mrtvému zimník. Tak, a zkusíš se přes všechno to nebezpečné území dostat někde sem. A uvidíme, jak to půjde. Jak jsou na tom upíři? Hele, upíři už zase získávají na síle, už jsou zase pátí. Jenom se dvěmi městy. Proč nám to zase klesá? A. Kdo se v tom má vyznat? Jo, oni jsou pořád v síle nad náma, jo, tak to je super teda. Tady všichni sílí. Jenom my jsme pořád tak jako... na hraně. No ale teď jsme... zmasakrovali spoustu trpaslíků. Takže by nám to zase mohlo pomoct. Já chci udělat bitvu proti tamu Grimovi. Abyste se nezačali nudit. Ale úplně stejně dopadla moje kampaň za bestie na velké mapě. Jo, to vždycky skončí takhle. Máte prostě hordy. A jenom si chodíte a pleníte města.
No super. Nejlepší je, že naši agenti jsou úplně jako zlikvidovaní. Kdybych ty agenty vyndal, tak oni se stejně nebudou léčit. Oni, aby se léčili, tak musí být u generála v armádě. Takže smůla. Tohle to by... Pojď sem. Tak, pěkně rozbít tábor. Útok na jednotky. Kritický neúspěch, aha. Tak jo. Tak fajn. Pardon. Nechcete mi vyhlásit válku, že ne? Jo, chcete? Proč, kruci? Ostland byl zničen, no tak ještě, že mezi sebou válčíte. Ještě, že mezi sebou válčíte, ale jako masakr tohlensto. Artois? Artois válčí jenom se mnou. Pohraniční kniža tam, ti válčí se Stirlandem, ti za chvilku skončí, jakože. Sice jsou třetí v síle, což jako chválím. Ale... To, že mi upíři nechcou vzít smlouvu, je pro mě nepochopitelné. Trpasíci už jsou zase první v síle. Já se na to vykašlu. Ha! A to tady jsou ještě další dva kmeny, ke kterým se můžou přidat. No, oni ty frakce totiž s nikým neválčí. Skoro. A jdou jenom po nás. Což je jako super teda. Mám vždycky radost. Já se obávám, že tohle to asi nezvládnem. Tak, tady jsme v těžké pustině. Se potřebujeme tady trošku takhle zbavit. Tak. S tebou je toto stejné. Potřebujeme se vylečit a v bitvě... A to tady zase pospojuju. To je pro mě výhodnější to naverbovat znova. Jízdu ne, protože... Tak, jízdu ne, protože ta se verbuje dva tahy, ale všechno ostatní. Tak. Navíc já už to verbuju s hodně frčkama, takže úplně v pohodě. Jo. Dívejte se všude na ty armády, to si jenom sedí v hradech. A nic nedělej. Jděte do háje s misema. Já potřebuju zmasakrovat trpaslíky. Tak, pojď sem. Potřebujeme si vylečit agenty. Co ještě můžu postavit? Návozy. Proč bych to dělal, kruci? Kdyby to aspoň... Kdyby každá z těch budov na pátém levelu aspoň dávala nějaké peníze, tak by to bylo mnohem lepší. I ty byl B300. A nebo kdybych těchto budov mohl postavit víc, že jo? To bych zboural všechno a nechal bych si tady jenom tuhle budovu. A jel bych to čistě na rytíře. Jo.
Tak, ty pojď pěkně sem. Uděláme si barák na čaroděje. Jo. Už bys taky potřeboval svého vlastního magíče do armády. Protože zbytečně tady ztrácíme potenciál. Tohle je magič na mapu kampaně, toho nebudem do armády dávat. Tak schválně, jestli přežije tu cestu. Už tady je nějaký agent proti němu. Jo. V momentě, jak trpaslíci začnou obsazovat území, co už jsme jim jednou zničili, tak to bude konec, jakože. Jdeme do té bitvy, jo. No asi jdeme, sice nebudeme moct pořádně používat hrdiny. Teda kouzelníka jo, ale chlapa na mantikoře asi ne. Hele, tady jsou divocí orci, jako chlapci, že byste tady zautočili a vyplenili to. A já bych se o to nemusel starat. Koukám, že oni fakt asi nemají žádné město. No ale tady budete mít spoustu území na vyplenění. Fajn, jdeme do té bitvy. Aspoň si zase zabojujem. Hele, minus 878, to je nový rekord. Asi by to šlo vyřešit přes autorizál, ale tady nejsou hradby, takže se do toho vrhneme. A vybojujem to. No, to je super, jestli budu začínat pod kopcem, tak valíme dopředu, co to jde. Chtělo by to možná nějaké jednotky s předsunutým postavením, nebo celá armáda, aby se jako mohla zkusit čestí. Celá armáda, aby se mohla rozestavit, no to jsem teda jako vyřešil, koukám. Tak fajn, chlapi, víte, co se od vás očekává? Očekává se od vás, že zemřete. Tak, máme tady pár jednotek na posílení linie. Na obchvaty. Jízda je jasná. Dračí ogři ti to vletí přímo přes naše záda. Hele, ty nebudeš dělat žádné zběsilé akce, prostě zůstaneš vzadu. Ty půjdeš dopředu a ty půjdeš dopředu. Moment, takže abys mi nepřekážel, pojď sem. Tak. To není fér, oni můžou střílet spod kopce. Co to jako sakra má být? Kde jsou zabíječi? To je jako otázka nejdůležitější. Trpasličí válečníci jsou relativně v pohodě. Na zabíječe si musím dávat majzla a nesmím, tady jsou jedni, no, nesmím proti ním posílat jízdu. To by jako nedopadlo vůbec, ale vůbec dobře. Tak, dáme si tohle, budeme dávat debuffy. Tak fajn. Hlavně hoši, tam nemůžete jít jako jen tak sami, že jo? Tak. No, naštěstí mi jdou po válečnicích, takže to si myslím, že je v pohodě. Už by dávno mohli likvidovat dračí ogry. Ale jim se do toho nějak nechce. Tak. Kde pak mají šéfa? Tamhle vzadu.
Na to potřebujeme poslat Archaona. Už vás tady jako pošleme takhle trošku do útoku. Tak. Uvidíme, kde bude potřeba poslat vás. Jízda, vy už to nemusíte objíždět takhle ze široka. Pojďte, chlapci, a teď tady pošleme ještě dračí ogry. No, spíš takhle, protože nechci, aby umřeli. Já přemýšlím, že to s Archaonem objedu a napadnu mu velitele. Což by asi nebylo úplně špatné. Jo, takže tady máme zabíječe, tady potřebujeme dostat jednotku. Tady to máme tak jako relativně posichrované, relativně. Ty to začni objíždět. Vy to řízněte sem, koně tady. Tak. Kde pak máme kouzelníka? A kde pak to dáme debuffnout? Asi tady. Ne, tady to dáme debuffnout. Tady zasáhneme velkou spoustu jednotek. Tak, co pak Archaon? Jo. No ale musíte jako trošku rychlejc, chlapci. Tak. Tak to, tohle máme. Kouzelník. 8 velení a hruza. No to je super. Tak, výborně. Super, tady to zdrhá celé. Schválně, jestli Archaon dokáže porazit Ulgrima. Ale měl by. Když mu trošku pomůžeme. Hele, kdo říkal, že chaosaci bojují fair? Jo, tady to celé zdrhá. Zabíječi budou bojovat až do posledního, to je jako jasná věc. To oni dělají vždycky. Tak. Já jsem vždycky myslel, že trpaslíci mají neochvějnou morálku. A ono to s ní není až tak žhavé, no. Super. Jaké ztráty máme, jako vždycky. Tady jsou zabíječi, to není dobré. Na zabíječe potřebujeme poslat pěchotu. A ne jízdu. Fajn. Pobíjte, co můžete, protože to se aspoň nalevlíte. Tak, ty můžeš pomoct pronásledovat, to nevím, jestli ty se tady stihneš dostat. Ale jo, Ulgrim bojuje, tvrdě.
Ulgrim je tvrďák a zabíječ taky. Ale bohužel jsou přečíslení, obklíčení a zmasakrování. Wow, ale ten nám skoro vybili jednotku. No ne skoro, zůstal jeden. Ale jako všechna čest neutíká. Dobrá. Tady je pár zdrhajících trpaslíků ještě, ale to je v pohodě. Oni jsou ve městě, takže by měli všichni umřít. No, tihle ti, co stáli proti zabíječům, tak byli skoro vyhlazeni. Ale tak my je reorganizujeme, to je v pohodě. Pěkně si to tady vypleníme. 8000 za jednu bitvu a 14 za vyplenění. 20 000 to beru. Ruší se mise, no to je super. Ogří čepel. Ou, ale já se nemůžu utábořit, to je na houby. Já jsem se chtěl utábořit. Že bychom ti přiverbovali pár lidí. A nepřiverbujem, ale naverbujem ti čaroděje. Takže, melancholik. To nechci. Inteligence, to taky nechci. A moment, nemůžu, protože mi to nezvedá počet. Tohle z toho mi až zvedne počet. Jo, takže příští kolo, fajn. Nemám s tím problém. S čím mám problém, jsou tady tihle z tí divocí orci, protože jako neodvádějí svoji práci. Hele, Akendorf hoří. Takže trpaslíci asi pravděpodobně zmasakrujou pohraniční knížata. No. A zase nám ubyde ne spojenec, ale někdo, kdo má s námi stejného nepřítele. Škoda, že se na severu neobjevují čas od času nějací severani, že by to tam znova osídlili. A potom se vydali... Zase na jich. Jo. Hele, dívejte na ně, jo. Dívejte se na ně. Prevíti. Stejně nechápu, proč mi vyhlásili tu válku. To jako mi hlava nebere. Je fajn, že vy tady jako... Wow, že vy jste zautočili na město a dostali jste přes držku? Nebo co se tady jakože děje? Tak... pojď... sem. Pěkně se utábor. A jestli budeme bojovat tady s těmahle bestiema, tak je takovým strašným způsobem zmasakrujeme, protože to jsou všechno angoři. Možná by bylo třeba... naverbovat si zase nějaké jednotky. Jen tak, prosí chr vyvolení, takto. Dejme tomu, že to trošku zvedneme ty počty. Naverbovat hrdinu, no konečně můžeme čaroděje. Koho ale? Oheň. Oheň není špatný. Veřejný pořadek, hele, veřejný pořadek plus jedna. Proč to má chaosák? Ježíš, tady si zase někdo nedal pozor, jaké vlastnosti jim to může přiřazovat. Cholerik, útok zblízka, hele. Že bychom si dali čaroděje stínu. Kovu nechci. Tady to je minus jedna. To je plus jedna. Jo, je to rozdíl. Cholerik. Jo, dáme si čaroděje stínu. Navíc už má paty level, co se vždycky hodí. Takže. Rychlost, to je mi k ničemu. Rychlost plus 6, to se hodí. Kouzlo. Ovlivňuje nepřátelské jednotky v dosahu. Tohle je plošňák. Úplně brutální. A je takhle tak brzo, jo. Zbroj velení, to je taky super proti trpaslíkům.
Zranění kouzlem, na to se můžu vykašlat, ale... Hele, čaroděj stínu je, ty bláhu, hodně dobrý. Že bychom Archaonovi změnili čaroděje, jako on je zase ale 21. level, jo. No, asi to Archaon bude muset doklepat s tím, co má, že jo. Aha. Ty se tam nedostaneš, dobrá. Tak, našeho čaroděje, kdo pak seš? Už skoro tady. Pošlem sem na vyzvědy. Hele, tohle město je obležené. A vypadá to, že upíry, protože tady roste nákaza. Jen do nich, chlapci. Já to všechno nezvládnu sám. Musíme se trošku přece kamarádit. Hele, že upíři zase stoupli v síle. No jasně, už jsou dvojka. Oni strašně rychle verbujou strašné spousty hrozných jednotek. Ale utlučou to čepicema, takže proč ne, jako. Nejlepší je, že tady divoké uzly jako takhle chcípají. To je to úplně nejlepší, co se může stát. Neúspěch. Jo, jasně, že mi nějaká brutální záležitosti, to znamená útok navíc, jo. Tohle je hrozně riskantní. Nemyslím jako zlikvidovat tyhle trpaslíky, protože to je v pohodě. Tak. Ale riskantní je to proto, že teď na mě 100% zaútočí tady tihle jenství, pokud se sem dostanou. No, vypadá to, že ještě jim kousek bude chybět. Dosadíme hrdinu, už jsme zase na 2000 s udržbou vojska. Jo, ale moment, já ti musím dát nějaké věcičky. Tak. Přijmi splenění sídel, to se ti hodí 100%, další věci nemůžeme rozdělovat, protože už to všichni mají, fajn. Teď, velitelská koruna, nezlomný, tohle je odolnost proti střelám, to by se ti možná hodilo. Dobře, dáme ti odolnost proti střelám, tohle to ti dávat nebudu, protože na to nemám. Klenot dračí zkazy, hele, tyhle ty talismany asi nikdo nemá ještě pořádně. Ovlivňuje nepřátelské jednotky. Jo, to ti můžu dát. Zbroj. Dám ti tohle, protože... Jo, ty máš zbroj, teď tady naše parta ale u Archaona. Máš třeba ty zbroj? Jo, nemáš samozřejmě. Fajn, dostaneš tohle. Dostaneš talisman, klenot dračí zkazy a dostaneš... Jo. Dostaneš tohle. Fajn. Teď co tady s tímhle s tím městem? Já bych ho nechal k Holkovi. On má přece jenom nižší armádu, nebo menší armádu, že jo? A vypravil bych se sem. Pravděpodobně. No, asi jo. Tak, pojď tady. Pěkně se utábor, potřebujeme se dolečit. Hele, jo, nám zase někdo umřel, že jo? Tak, tohle bychom měli. No a přivrátíme tak a uvidíme, co se bude dít tady. Je to druhý level a jediné, co stojí za zmínku, jsou minotauři. Což jako je docela...
důležitá věc, protože Minotauri, my je nemáme účinně jak likvidovat. To jsou velcí nepřátelé a my nemáme žádné halaparty nic, no. Naše šance je zlomit všechno ostatní a ti Minotauri potom zdrhnou taky, ale... Nebo na ně použít nějaké kouzla, to by taky asi šlo. Divím se, že těm lidem vydržel mír tak dlouho, protože... Hele, oni někam zdrhli a neví se kam. Já se s váma hrát nebudu. Tak, tohle vyplníme. Srovnáme to se zemí. Pecka. Cholek už má 15. level. Za chvilku se dostaneme k těmhle s těm fajnovým schopnostem. Tohle tež nejsou špatné jako vlastnosti, no, ale... Nemáme dost akčních bodů, abychom je byli schopni dostat. Tak. Jo, ten veřejný pořádek bychom tady srazili za nějakých 20 tahů, na to se můžu vykašlat. Kde ty máš vojsko? Hele, zaber si město a začni se tady pěkně jako trošku rozšiřovat, protože jinak s tím nic neuděláme. Hele, mám 20 růstu, to znamená, můžu postavit budovu na obry. Mě by zajímalo, jestli když budu mít všechny budovy hordy, jestli za to dostanu nějaký bonus. Těžko říct, no. Jo, tady jsou nějací upíři. Nejhorší bude, až budeme mít těch měst málo. A budeme muset za nima daleko cestovat. Tak ty prachy budou rychle docházet a možná potom budu muset jednu hordu zrušit, ale... To se ještě uvidí. Fajn, pojď sem. Pěkně se utáboříme, tady použijeme... Jo, zraníme celou posádku. Neúspěch, no to je super. A my... Mízíme sem. Půjdeme tady na tyhle z ty města. Já doufám, že trpaslíkům... Táboři teď nemusím. Já doufám, že trpaslíkům trošku působíme problémy. A že... Za chvilku nebudou mít prachy na to, aby živili všechny ty svoje armády, protože... Když jsme proti ním začínali válčit, tak měli měst 34. Teď už jich mají jenom 23. Jasně, jsou pořád první v síle. Hele, upíři si někdo obsadili město. Měli dva, teď už mají tři. Proč ne? Každopádně, dneska se rozloučíme. O víkendu bude pravděpodobně ještě jeden díl, takže to dorazíme. Uděláme s Kholkem misi na jeho drtič hvězd, na jeho velkou palici. Vyplníme zas pár trpasličích měst a uvidíme, jak se to vyvine. Jo, hele, Kholku, ty vlastně musíš ještě tady nahoru. Já jsem úplně zapomněl, že jsem ti tady nechal město. No, to se zvládne. Tady to vypadá, že nejsou žádné posádky, takže tohle to nechám k Cholkovi. A my se vydáme s Archonem tady. Do hor. Což bude sranda teda, koukám. Karakdron. Černý krak pořád funguje. Oni ten karakdron nevyplnili, což je škoda. Já už se těším, až tady dostanu svého agenta. A budu mít aspoň trošku přehled o tom, co se tady děje. Protože takhle tak jsem úplně slepý, no a Stirland masakruje pohraniční knížata. Tak jo. Jsou pátí v síle, my jsme třetí. Takže upíři jsou druzí, jo. Trpasíci první a my jsme třetí. No, nemáme to úplně nejhorší. Každopádně vždycky by mohlo být líp.
Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase čau.